kossa, jos mä en oo hit. Bylo by to asi nějaký video. Fakt si napište, jestli chcete nějakou sérii z nějaký hry nebo tohle. Teď můžu zase natáčet toho. Barmana nebo jak se ta hra jmenovala. Jak tam míchal ty různý koktejly a tohle. Nebo Shilitario, nebo Agario, to je skoro podobný. Nebo co jsem to ještě měla na tomhle kanále za hru. Jo, soutěžka smrti, nebo jak se to jmenuje. A jo, to je asi všechno. Myslím si. Kromě teda Shilita. A ještě jsem uvažovala, že bych natáčela, zkusila natáčet Hero Zero. A to fakt nevím, jestli budu natáčet. Jako dřív mě ta hra bavila, ale teďka jako moc ne. Takže fakt uvidím. Nazvejte fakt